Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala ve studiu Šimona Bílinu. Už teď se směju, protože s tebou to jinak není možný. Ahoj, buď u nás, vítám. Ahoj, ahoj. Krásně jsi to řekla s měkkým. Bílinu. A přitom můj táta vždycky říkal, čtěte to s tvrdým, jakoby, ale je tam měkký. Jako bylina? Jako bylina. A tak jsi bylina nebo bílina? Jsem bylina, ale s měkkým a krátkým. No tak prosím tě. Prokletí mého rodu, takové. No. Mám první úrovni, nevadí. Ale já tady vítám ve studiu též Alžbětku Šorfovou. Je mi radostí, že zde můžu ubejt již po druhé. A já to mám zase s háčkem. Ano. Takže jsme si to takhle vyměnili hezky. Tak pojďme pokračovat. Jo, no, ale já jsem ještě chtěla říct, že teda jsi herec a zpěvák a máš dvě kapely. Ano. Který jsi se teď určitě v létě užil. Ano, přesně tak. Kdykoliv jste zvaný na koncerty. No a prosím tě, s kterou radši hraješ a jak se vlastně jmenujou přesně? Ta jedna se vytváří, druhá se patrně jmenuje Ubuntu, což je výraz Nelsona Mandely pro I am because you are, já jsem, protože vy jste. Mm-hmm. Tak to má tenhle ten velmi uklidňující a pro mě stoprocentně smysluplný název. Mm-hmm. A tak hraju někdy i solo, někdy hraju se svojí starou kapelou, staronovou kapelou Knedlíci. Nám to přišlo v těch 16 jako dobrý nápad. No, to jo. No. To si dobře člověk pamatuje. Jo, jo, ale pak mám ještě třeba s Lukášem Chromkem a s Honzou Uvirou, což jsou takový renomovaný muzikanti, tak s nima mám ještě jednu kapelu a tak myslím, že to stačí. A ať hudba mluví, ne slova. No a teď budeme se muset bavit my dva. No tak jo, musíme? Hele, nemůžeme i mlčet, ale jinak bychom tě příště už nepozvali. My jsme jenom tady promlčili. Ale co se stane, co stane? No, když prostě tak uděláme online, můžeme mlčet i na dálku. Dobrá. Ne, ale my se tě vždycky rádi zveme. No. Diváci to velmi pozitivně kvitovali, naše minulé povídání, protože jsme se hodně nasmáli, to se jim líbilo, protože tý duchovní, v té spirituální sféře se to moc nenosí. Aha. Ale ty na to nevypadáš. Jsi relativně mladý, nadějný, krásný herec. Děkuji, ale to vyřídím, děkuji. Ale tu hloubku tam máš, čověče. Já jsem ji tam objevila. Sabra, tak. Čím to? Jak jsi to udělala? Já jsem tě minule poslouchala, když jsme tady spolu seděli na lavici, tak jsem tě dokonce i poslouchala. To já těla většinou. A já jsem si uvědomila, že vlastně vůbec na to nevypadáš, ale máš tam velký přesah. Tak jsem se ti pozvala ještě jednou. A nebo se mýlím? Já nevím, já si jenom... Ty děláš jogu, že jo, medituješ a takové věci. Ty u tebe známý, ty se tím vůbec netajíš. Ne, netajím. Ani se netajíš tím, že obdivuješ dervišismus, čili sufismus, což je pecka absolutní. Jako za mě top level ve spiritualitě. Praktikuješ ho sám? Nebo jsi v nějaké skupině sufistů? No tak hodně to čtu a nějak to vnímám a skrze hudbu to ke mně chodí. Doma mi teďka leží sitar, což je ta obrovská kytara, která vypadá jako velká tykev, taková nadutá. Ano, ano. A tam je třeba, ta pracuje tak, že má ladění vyloženě zaměřený na nějakou konkrétní náladu třeba. Tak s tím si hraju, že třeba poslouchám určitý, on se tomu říká rágy, jako ty nějaké ty stupnice nebo ty skladby, které jsou vyloženě pro nějakou náladu. A to jsme nějak minule tady už probírali, jak jsou ty barvy spojené s nějakou hlubokou archetypální emocí, která je zatím. Že třeba to fakt to Ečko, tón E, jak je spojený se zvníkem světa pro mě, tak to já to vnímám. Žlutá barva, je to uhlík a tak dále. A co pro tebe znamená tyrkysová? Dneska máš na sobě tyrkysovou. Ale já čím dál míň se mi děje, že ty věci se pokouším nějak vysvětlit slovama. A spíš jdu fakt čistě skrze intuici, která je samozřejmě, věřím, že je to koherence mozku a srdce, že to všechno vždycky dohromady s tím tělem, ve kterém jsme. A mě prostě, když se podívám teď na tady tu barvu, vidím ji tam v tom šatníku, tak mi prostě nějak přistane a z té velké široké škály těch věcí, co tam mám, to určitě všichni znají, tak si prostě vyberu tady tohleto, protože cítím, že to může podpořit tu konkrétní náladu, která tady dneska je a to s čím chci jít, tak to máme určitě všichni. A co pro mě konkrétně znamená, je to asi, nevím, nějaká jemnost možná. Teď se mi líbil výraz, je mi to jemno.
To je hezký. Se teďka tak jako, to se teďka říká. No, tak mě je to nějaký blízký, fakt to nemám rád asi doslov, no. No, víš, proč se ptám? Protože já jsem si letos letě oblíbila tyrkysovou. Ta tyrkysová je vlastně taková léčivá barva, je spojená zelená s modrou. Mm-hmm. Takový hluboký léčení. A to celá letos letě probíhalo, viď? No, jsme u toho. Viď? Tady mě by zajímalo, jak jsem viděl, že tyhle ty videa jsou komentovaný lidma, ne robotama, jsou komentovaný váma, že třeba byste mohli napsat i to, jaký pro vás bylo tady tohleto léto, no poslední 3-4 měsíce, protože v našich životech, nebo aspoň v tom mým, se otvírala jako jeden takový velký flow 4měsíční, kdy se mi do života dostali lidi, který mám fakt z podstaty rád, prostě miluju je, ať už jsou to kamarádi, proto vyloženě bratři, který se mi tak jako dostali do života, jak kdyby jsme se někdy v minulých, jak říkáš ty, v minuláčích. Že jsme se v minuláčích do... v minuláčích jsme se domluvili, že prostě budeme tady se v tomhletom nastavení v té konstelaci podporovat. A tak mám vedle své prostě takový fakt blízký, ze kterýma cítím, že to je do konce života, možná i dál. To předtím jsem ten pocit úplně takový neměl, že to všechno bylo takový jako nekoherentní, jako že to všechno tak jako a tady cítím takovou jako nekonečnou, nechci říkat jistotu, ale něco takový jako hluboký proudy, že se potkávají s těma lidma, že zapadáme i v tom, co teďka se otvíráme, ten hudební svět, protože mu nějaký filmovější svět, a především ten lidský, ten mezilidský, nějaký benefiční a takový jako vzájemný protkávání těch synergií prostě přes skrze různý lidi, který se mi teď dostávají do života. A děje se to neuvěřitelně moc. Přistihnu se, jak to úplně nestíhám odbavovat. Jak kdybych chtěl mít prostě, že ten, znáte ten pocit, jak chcete mít 2 dny, abyste zvládli to, co máte zvládnout v tom jednom dni. Tak to se mi prostě teďka děje a jenom si říkám, tyjo, fu, OK, tak asi něco, tady ten spirit, velký duch, Bůh, kdo ví, co to je, mě vede k tomu, abych se nějak na to převibroval, formátoval, abych zvládl i v tomhletom odpočívat a zůstal prostě bdělej a zůstával s těma věcma, poslouchal, prostě měl ten vnitřní dialog s tím Bohem, tak to mi přijde prostě zásadní. Zůstat v tom celkovém víru, který se tady děje, je to tolik. Furt v té jemnosti s tím, co se děje vevnitř, co přichází. No. Tak teďka to jako byly jako velký, nechci říkat, nevím, jestli jsou to testy, možná jo, ale jako fakt to jako ten vítr, ten proud tak jako zesiloval poslední 4 měsíce. Nezažil jsem nic podobného. Napodobně. My jsme taky konstatovali, že jakoby v červenci to úplně vygradovalo. Jo. Ta obrovská rychlost. A v srpnu, což my jsme už na konci srpna, se to na chvilku zastavilo a jakoby se všechno sklidnilo. Jakoby jsme šli do takové hluboké smrti. Něco starého tam umořili, něco starého tam odložili. Umořili, to je tak hezký výraz. Že jo, viď? Taková amortizace starého já. A že od září začne další jako nový kol a ještě možná rychlejší. Jo, jo. Protože my totiž s těma starýma vercajkama takzvaně, s těma starýma programama, blokama, prostě my bychom tu rychlost nezvládli, protože se to zastavilo, přesně. Umořilo. A dejte si do pořádku ten vercajk a jdeme dál. Ten vercajk v hlavě. A na duši. Jo, no. Já jsem to trošku jakoby zjednodušila, ale ono to tak fakt je. Že prostě ty staré věci jsme mohli odložit, nebo nám pomohli to odložit a teď bude další kolo, ještě rychlejší. Jo. A zase na jiný rovině, bude to možná ještě víc uvnitř než venku. Protože my jsme teď průchodnější. Yes. Já cítím hlubokou vděčnost za to,
za to všechno, co se děje. To je jako to top, to je ta nejsilnější emoce, která provází mě ty 4 měsíce. Ať už se děje, co se děje, ať už ty větry jsou sebesilnější, tak cítím fakt nekonečnou vděčnost za to, co je mi do mýho života dáváno, nebo co se vlastně děje v těch životech mých blízkých. Přijde mi, že tím, že někdo v našem prostoru něco v sobě vyléčí, nebo objeví, nebo vstoupí do něčeho s odvahou, nebo je v něčem prostě fakt krásně uzemněný, ale přitom umí jako se dívat i prostě do širokospektrálních nějakých rovin a Sheldrakeův výraz je to metamorfický pole, teda morfogenetický pole, a když se umí dívat i tam a stahovat z toho ty věci, tak a vyléčí to v sobě, nebo najde něco takového, tak to dělá vlastně paralelně i pro mě samotný svým způsobem. Že fakt cítím tu sílu toho společenství. Přesně. Nechci to nazývat ani komunitou, nebo jako já jenom cítím, že ty lidi prostě dobrovolně se třeba prostě potkáváme u ohňu, sdělujeme příběhy, zpíváme. A pak jdeme domů a jsme nabítý tím ohněm a tím, jak ten zpěv bez žádných alkoholů a tady těch podobných jako úplně zbytečností v ten moment, protože to je tak silný a nádherný, že to rozšíří to vědomí a my fakt jdeme. Já prostě celý týden úplně cítím jako zpřesnění díky tomu ohni a v těch všech věcech. A každý ten odvážný čin, řekněme, který ten člověk udělá sám pro sebe, tak vlastně cítím, že dělá i pro ty lidi okolo. Jo, že to, když někdo třeba jde na terapii, jo, nebo udělá něco, z čeho fakt má strach, jako fakt těžký strach, ale udělá to, tak to vlastně cítím, že mě se uleví. A úplně se mi z toho chce brečet, že fakt mám okolo sebe tady v tomhle tom ty lidi jsou nádherný, že prostě jdou do toho. No, jak jsi říkala ty s tím, že nás to vede, že možná to teda nebude takovýhle, ale bude to dovnitř. Že se to začne roztářet vevnitř. Přijde mi, a to se tak jako ptám, tady všech, tebe, Jadrianky, jako co to vlastně je teď, jestli nás to vede k tomu, abychom, jak se to všechno zrychluje, zhutňuje a tady máme ten nový Versailles a tak dále. Počkej, by se to pravdu žili staré, jo. Nevíme, co bude novýho za Versailles. No jasně. Ale já jako často přemýšlím, že já si fakt uvědomuji, kolik toho nepotřebuji. Že jo. Ale tak strašně moc věcí, které člověk nepotřebuje. Jo. A jenom tak jako to tak odpadá a zůstává více a víc věcí, ze kterých člověk cítí tu dlouhodobost. A dlouhodobost je taky takový jako ideál, nějaký koncept, ale spíš z nich cítím integritu. To, že prostě stojí rovně v tom, co se děje, a zároveň umějí být prostě jak voda. Umějí jít s tím, co je. Strašně, já často slyším, jak lidi říkají, jak třeba panikaři z toho, že mají jako hrozně moc strachu v sobě, a vlastně nevědí, co s tím. A mě osobně, já mluvím jenom z vlastní zkušenosti, že nic jiného tady nemám, jak vlastně tyhle ty strachy a tady toto všechno, co se děje, jenom mě vede k tomu, že třeba s tím můžu jenom zůstat, nereagovat na to, nebejt reaktivní, zůstat s tím, a v ten moment ono si to samo jako odejde, pokud jako dokončí to svoji práci. A co vlastně ten strach se s tebou udělat? Jakou si myslíš, že on má poslání? Jakou, říkáš, že ten strach dokončí svoji práci? Přijde, že za tím strachem je vždycky nějaká message, kterou je jako nějaká zpráva pro nás konkrétně. Takže mi dává smysl se zabývat strachem, ne zabývat se jim, to vůbec, naopak. Jako dělat, zabývat se všimkoliv jiným než strachem, ale uvědomovat si ho. Je to prostě, pro mě je prostě 100% smysl v tom, že zvědomujeme tu temnotu. A ptáš se, co vlastně po tobě chce? Proč přišel? Nebo proč je tady? Přesně. Co tady ve mně je takového, co ještě není objevený? Jaký dveře jsem ještě neotevřel v sobě, aby jsem mohl s tebou nějak jako najednou tě uvidím v jiném světle a najednou už tě vůbec neuvidím, protože už nebude potřeba, abys to vůbec byl. Takže zvědomovat temnotu, to mi přijde
vlastně jako nekonečně nádherný. Vybízím k tanci. Vybízím k tanci. A je to Jungův termín mimochodem. Making darkness conscious. Tak tohle mi dává hluboký smysl. Hele, a co většinou vlastně po tebe chce ten strach? Co u tebe? Většinou chce po mně moji energii a chce si zahrát se mnou tu hru, že já se začnu bát a po mně odrbe o energii a já nerada hraju ty hry, vůbec si nerada hraju, tak se mnou si moc nezahraje. Takže on potom jako zase zmizí, protože nic z toho neměl, nezískal. Pro co přišel, on si přijde pro tvoji energii, že jo? Přesně. A tím pádem ale tě přijde i vyzkoušet, hele, jak se na tom, jestli si prostě svůj sám sebou a přesně. Jestli si věříš a věříš v život. No prostě přijde si pro energii. Přesně tak, no. Vy? Tak můj ty energii nerad dáváš, viď? Si říkáš, ale já si ji nechám prostě, tady potřebuji úplně pro jiný věc. Přesně, přesně. Z energetického hlediska je to nestát na straně problému. Mm-hmm. Toho strachu fakt jenom fakt zvědomit ho, opečovat tu pozornost, kterou vůči němu máme, aby nebyla v urgentní. Když prostě někdo na nás rychle zatůtá, když jedeme autem, nebo se samozřejmě, to je asi hloupý příklad, ale jestli něco stane v životě, co nás jako má tendenci vytočit, že se máme chuť jako naštvat, nebo třeba někomu něco říct, nebo vzít, nebo nevzít, já nevím, miliony možností, denně to zažíváme, takový ty úzkosti, začíná to, já to cítím hodně v srdci, když se mi něco děje, nebo někdo třeba na mě teda zatůtá, nebo zařve, něco takové, tak to jako cítím v tom, co jsou věci, které se třeba moc nedějou teďka, jako třeba nám někdo nekřičí teďka. No, nestát na straně toho problému a jenom ho vnímat. A fakt cítím, že každý to zvědomování té temnoty čeká, až to opečujeme s láskou. Až to opečujeme prostě z jemností. Každá ta buňka tady toho nějakého, nebo spíš každý ten závan toho strachu, který se děje v našem prostoru, on čeká na to. A se tam podíváme s tím prostě otevřeným srdcem, plným lásky a soucitu, ať už to znamená cokoliv, se tam prostě podíváme, otočíme a jenom to vlastně, já nevím, prozáříme, nebo jak si integrujeme, obejmeme. Takže třeba dáme příklad, to si hezky otevřel, protože ono to není jenom o to, že tě přijde v obratu energii, že prostě samozřejmě, že z toho tu energii má, ale přijde ti třeba upozornit, dejme tomu, že někdo je žárlivý. No tak třeba má strach, že přijde o svou partnerku, svého partnera. No a teď ten strach vlastně pracuje, že jo? A ten člověk si má uvědomit, hele, proč jsem vlastně žálivý, proč se tak bojím o to, že přijdu o něco, o někoho, co mám rád, co miluju. A vlastně si má uvědomit, že tam má hluboký nějakou ránu, že mu chybí sebevědomí nebo dost sebevědomí ve vztazích. No a tak ten strach takhle klepe a říká, hele, podívej se, nebo ta temnota. Klepe a říká, podívej se, co tady máš ještě nespracovanýho. Dělej s tím něco. Tenkrát se stalo to a to. A nebo ti nic neřekne a jenom ti řekne, ukáže prostě ten problém. A my s tím něco máme dělat. Takže občas je to i docela dobrý služebník. Ne pán, ale služebník, jo. Proto je krásné slovo moksha. Kde je to vlastně konec karmických cyklů, že už člověk jako se nepotřebuje chodit pro tyhle ty zkušenosti a otvírá ty vztahy z prostoru harmonie, prostoru svobody. Že do té doby vlastně se dá mluvit o tom, že ty vztahy jsou nezralý. Člověk tam jde fakt jako kvůli nějaký potřebě a jde do toho vztahu z nějakého vědomí, takový jako zrychlenosti, uleptanosti, takové nevyváženosti a pak samozřejmě v tom stavu se to otvírá a prostě skřípe to tam neuvěřitelně a pak prostě věřím, když to člověk v sobě, tady to všechno uvede v harmonii, najde tu svobodu v sobě, tak pak je přirozený, že důvěřuje tomu druhému, že proč by jako dělal nějaké věci, které by mu ubližovaly. Proč by to dělalo?
Jako, proč? A hlavně pak už třeba nepřitahuje ty, kteří by to opravdu udělali. Jasně, no. Že přitahuje sobě rovnýho. Jo, no. No ale není ten vztah třeba, aby jsme si to právě díky tomu uvědomili? Jo, no. Můžeme to zpracovat i bez toho? Je. Napadlo by tě to jako, že... No. Nenapadlo by tě. No. No. V ten moment to člověka nenapadne. No. A často i ty věci, které tady říkám, tak stejně si je pak jako prožiju. A já si říkám, aha, jako já mám představu, jak to má být, dobrý, já to znám, ale vlastně ono mě to tam ještě vyzkouší, že to vlastně často se... Přesně. Ono se to děje, že to v životě to přijde, teď jako člověk má pocit, že to je vyřešený, ale ono to přijde ještě jednou. Jo. A teď zase znovu, tak co, už to máte hotový. Ano. A v ten moment jako, fakt jako reálně tam přijde ten fakt ten kominík toho vesmíru. Ano, ano, to tam pěkně vymete. A s tebou zapete. Přesně, ten se přináší to štěstí, ale umí taky pěkně zamazat. No. Uh-huh. A jenom, tak co doopravdy jste si to uklidili. No tak pojďme se podívat, no. No, tak dobře, dobrý den, ťuky ťuk. Jdu bez vyzvání, takže vůbec jako dveře klidně vyhodíme z pantu. Jdeme dál, tak jo. Co máte k večeři, dobrý den, pěkný. A tady jsme si to panáčku ještě nespracovali, nebo panenko, tak pojďme do toho. Pojďme do toho. Teď se to v tom vztahu otevře, vznikne hádka, nebo nějaká prostě exploze. A ty si u toho zpíváš? Když třeba je nějaký problém, když se třeba s partnerkou pohádáš, tak si zaspíváš? Hele, tak já tady partnerku nemám, ale v ten moment, kdy se mi ty věci dějou, tak já jako cítím, že i tak je to o tom, že se já seznamuju i toho tu vnitřní ženu s tím vnitřním mužem. Ano. A ten koncept, tak tohle to cítím, že to je tento základní partnerství. Takže ano, pro mě ten zpěv je nádherný vyladěvák. Hele, ale to je svým způsobem luxusní nápad, no, že když se dva hádají, a tak ten druhý začne zpívat a tím to začne ladit, ano, harmonizovat. Jasně. To jsem začal dělat, já jsem mýval u doby... Tak to děláš taky. No, v nějaký chvíli jsem to začal dělat s mojí maminkou a je to už se vůbec nehádáme. Už spoustu let prostě. Protože viděl, že zpívá, paní. A ona, dobrý, no tak jo, tak jo. No, takže tak. Doporučuji. No a jak to teda ty partnerky potom zvládají, když ti něco chtějí vysvětlit a ty začneš zpívat? No je to právě, myslím, že to funguje dost podobně. No, člověk, když zpívá, tak se uvolňují nějaké prostě látky, to je chemická, to je ta vědecká rovina, který ten dopamin, serotonin, který se podporují ty dobrý myšlenky, dobrý přemýšlení. Šimone, já bych tě poslal na Ukrajinu. Tam by si tak zpíval, až by prostě skončil konflikt. Jo, no. Až by začal mír. Nechceš se rozespívat po celý planetě. Neporučíš větru. Písnička, kterou jsem udělal v den invaze, nebo byla udělána v den invaze, kdy Rusáci zautočili na Ukrajinu. Tak jsme ji teďka nahrávali, budeme ji vydávat. Byli jsme v léčivé nástroje.cz v Jablonci nad Nisou, možná to znáte, tam u pana Sedláčka ve studiu. A můj pradědeček, jeden je z Užhorodu, se narodil na Ukrajině, na Zakarpatský Rusy a pak postupně se nějak dostal do Čech a narodil se jako sirotek. A druhý byl velmi pravděpodobně právě jako ještě na ruské straně, tehdy ho vyhnal bolševistický režim, kdy mu vyhrožovali vraždou, vyloženě. Měl prostě jiný politický názory. Nebyl s bolševikama, tak prostě nebyl pohodlný, takže on nějak utek s prababičkou do Ameriky. Mm-hmm. No. Takže tak. A neporučíš větru. A to ten zpěv máš z té linie které? Asi s obou dvou linií. Protože můj pranědček druhý zase z maminý strany byl varhaník v kostele. On hrával na mších, na funusech a když tak na ním... Je mi jemno. Je mi jemno, když na něj myslím. No. Jsem viděl nějaké fotky, jak prostě hraje na ty varhany a tak třeba třikrát do týdne, čtyřikrát do týdne fakt chodí sloužit, tohle to tam hraje a doprovází ty ceremonie. No, hráli na housle a zpíval taky. No.
Tak ty v tom pokračuješ. Jo, a úspěšně. Asi jo, kdo ví. Rád, víš. Miluji to, jasně. To je úplně nevyčerpatelný. To je tvoje bytí. No a miluješ tanec? Jo, miluji. Já jsem takový lehce kostrbatej, tak jsem, měřím skoro 2 metry, ale miluji to, tančím. Tančím doma. A to je tanec. Tanec, zpěv, fakt jako zásadní, úplně měnící náladu záležitosti. A když cítím takovou jako únavu nebo jako úzkost, tak primárně začnu koukat lidem do očí. Mm-hmm. To doporučuju. To je neuvěřitelná záležitost. Koukat lidem do očí. Doopravdy koukat do očí. Mm-hmm. A zpívat, tančit. Často ten tanec, když najednou je fakt, jako můžete vlastně být jako voda a vyjadřovat vyloženě ty pocity, které máte prostě ve svém nitru a jenom tak klidně, když je člověk unavený, tak klidně může tančit unaveně. A nebo si jít lehnout samozřejmě. Ale prostě fakt jenom tak být tím, to je prostě nevyčerpatelný. To se fakt jako pak cítím, když třeba takhle tančím 20 minut, tak úplně je mi nádherně. Úplně je mi úplně přesně. Tam, kde mám být, jsem tam, kde mám být. Jsi v sobě. No nebo v nějaký úžasný náladě, nebo ve své náladě. Yoga. No vidíš to, a když jsme se bavili o těch minuláčích, tak já jsem tak jenom pronesla, že my se známe taky z jednoho minulého života. My jsme oba dva od Rumího, Rumí Mevlána. To byl vlastně zakladatel sufismu. A já jsem ještě v tom životě tak nějak jakoby toužila setkat se s nimi, ale už jsem se k tomu nějak nedostala vyloženě. Nicméně jsem četla knížku nebo nějaký prostě záležitosti o něm. No a ty jsi tam taky byl v té době. Proto taky tak nějak máš rád sufismus, viď? Mm-hmm. No a tam je to vlastně postavení na tanci. Na tanci, že vlastně skrze rotace se propojují s Bohem. Mm-hmm. To máš taky rád, viď? Miluju, no. Mýho kamaráda syn už je starší, už to není jakoby děcko, už je trošku starší, ale furt se točí dokola, jak to dělají ty děti. Mm-hmm. Že se furt točí dokola, ano. Dostávají se do toho stavu rozšířeného vědomí jenom skrze přesně tohle. Tak on to furt dělá. Do té extáze. No. Ostatní si už jako odhodili ty věci, se kterými si hrajou na písku a už se zajímají o nástroje nebo cokoliv jiného. On se furt točí dokola. Zdravím Rudu. A dělá dobře. Teda když to nedělá zrovna ve škole, v lavici. Jo, no. Ježišmarja, s Rudou jsme se bavili o školních lavicích. Mm-hmm. Jak jsou tak hrozně nepohodlný. A to tak jsou hrozně neformní. A prostě, když má člověk už jako 1,95 m, tak já fakt jsem tam jako umíral, jak to bylo nepohodlný. A nemusím si jakkoliv sednout prostě. Tam jako nešlo nijak, tam se člověk musel vždycky se zkroutit a pak zase takhle, že byl jsem narovnaný, prostě to člověk nevydrží, že jo, 8 hodin, koreště, když mu ta postava se vyvíjí, že jo, to bylo hrozný. No jako obzvlášť ty, jo, že jsi plný temperamentu a vášně a teď máš sedět na jednom místě několik hodin, to taky k tobě vůbec nejde. Jo, tak teď se to učím, občas spím i na zemi a jen tak dáváme i smysl se učit fakt jenom třeba že člověk jenom stojí a třeba hodinu vydrží stát. A nebo jenom si fakt jenom vydržet, že v tom lotusovém sedu a jenom prostě meditovat, soustředit se na dech a vydržet fakt. A jde ti to? Jo, jo. To tak, je to moje praxe, každoranní. Mm-hmm. No. A je vlastně teď, jak se spolu bavíme, tak se soustředím na to, aby, nebo spíš nesoustředím, ale zaměřuju to, aby prostě mi bylo dobře na srdci, abych nevadil nějakým dechem, abych neměl dělat tady tenhle ten dech. Ono to jsou věci, které vlastně už se na ně nesoustředím, protože to tělo už to nějak umí v těch reakcích, v tom, jak se, to je ten vercajk, jak se updateuje. Krom toho, že se nám updateuje ten duchovní systém, ano, ano, tak i to tělo, protože ano, to je že, taky vyjádřením toho ducha. Svým způsobem, tak cítím, jak jde do hlubší integrity, takový silnější a líp se mi dejchá. Takový zemitější je. No, no. Když jsme se tady viděli naposled před 2 měsíci, 3. Jo, jo. Tak si byl
takový lehce... Vycilítal nahoře a teď si víc uzemněný. Je to tak, je to a v sobě víc. Tak se cítím totálně. Jo. To jsou ty ohně a potkávání, prostě chození bosýma nohama po zemi. Ano, ano. A to jsou i ty updaty. To jsou i ty updaty. No. Ty vada. Jo. To teda. Jo. To cítím úplně stejně, Alžbětko. No. Fakt cítím se úplně o 20% líp, 30% líp. Fakt cítím velkou podporu od mých přátel, známých, ty moje narozeniny, které jsem v ozovkách moje narozeniny, kde prostě Roman Kunčar s Adamem Vopičkou, s Karčou Gregorovou, s Letící složili prostě píseň, která byla jakoby věnovaná mně, ale zároveň byla věnovaná všem těm lidem, co tam byli. Těším se, až ji uslyšíte. Já jsem to probrečel, jak prostě malá kebule. Neuvěřitelné. To bylo jako 70 lidí zpívá, takový chor a fakt vděčnost. Cítím tak hlubokou podporu od lidí okolo sebe, že není čeho se bát. No. Oni tě mají moc rádi, protože máš velké srdce. Já je, protože mají velké srdce. Jo. Protože prostě nehromadíš, nelpíš, jsi otevřený, jsi takový průchozí a srdíčko máš na dlani. Není ti to nepříjemný, že jsem za to řekla? Ne, já jenom děkuju. Já jsem díval se i na diváka, na Adrianu a na druhého diváka. Takže a ty jsi tím i známý. Jo. Myslím, že máš velký srdce. Já nevím, to je asi, Takže se ti to vrací takhle krásně. Děkuju, že to říkáš, děkuju. To není jako nic vymyšlené, já to cítím, jak ty věci jsou vlastně obyčajný. Jak je to všechno tak jako neobyčejně obyčejný. Víď. Čím dál víc. A dovolit si být obyčejný. Mm-hmm. To říkala nedávno Iveta, prostě Dušková v jednom rozhovoru, mi to přijde úplně přesný vyjádření. Dovolit si být obyčejný. Furt denodenně zkoumám, co to pro mě znamená. Mm-hmm. Protože čím víc vlastně jsem průchozí, jak jsi to říkala, tak tím mi ten život přijde snažší. A uzrovna jsem viděl film Vlny od Jirky Mádla. Je dobrý? Doporučuješ? Já nevím. To ať si každý přijde na to sám. Mm-hmm. Ať si přijde každý na to sám. Ale tam je na ta message prostě, že jak poznám tu správnou cestu. David Stipka by řekl, je to ta, na které nejde přestat. Ale tam bylo, je to to nejjednodušší, co můžeš udělat. Tak to mi přijde. Že prostě dělám věci, které mi přijde úplně nejjednodušší. A zároveň se učím na tom, jak to může být ještě jednodušší a míň jako v nějaký toxicitě toho ega. Spíš jako v lásce ke svému egu, v lásce ke všemu, ke každé bytosti, ke každému předmětu, tak aby nevlastnil on mě a tak dále. Prostě ke každé myšlence, která přichází a která není mnou. Prosím tě, a jak když třeba si v mainstreamu a natáčíte, třeba ty jsi v seriálu Zoo. Když tam natáčíte, tak ty tam pro ně musíš být úplný blázen. Pro některé ty lidi, co jsou v systému hodně zabředlí. Tak tě vůbec nechápou, viď? Ne, asi jo. Někteří tě nechápou a někteří zase jsou rádi za tvoji přítomnost. No jasně, jakože tam není žádný jako... Ty nikoho tím nezraňuješ, jenom si sám sebou a tak si přirozený si a snaží se prostě být v tom té obyčejnosti. No. No, ale a oni to cítějí, tam je to, potkávám se na humoru hlavně s těmi lidmi, se všema, fakt rád všechny. Proč bych je neměl mít rád? No. Samozřejmě. No, promiň, co jsi chtěla říct. Ne, že vlastně, to zní divně, ale... Když se tak povídáme, je to fakt příjemný. Ty tím, jak jsi jakoby už docela známý, slavný, trošku. Kdo ví? No právě. A ty s tím výborně zacházíš, že to prostě si tím nenecháš nějakým způsobem ovlivňovat. Ne, jako mě se víceméně nic nezměnilo, jenom mi to prostě... Je to vlastně jako furt, mám pocit stejný, nebo já nevím, jak kdyby... Je to vlastně fakt obyčejný. Jak kdyby ty věci nějak se dějou, tak jak mají. No, se to stává, že třeba někam přijdou a pak ty lidi je poznávají a prostě obdivují a řeknou jim to. A oni potom jako jim se toho začínají cítit. Jo. A pak jim třeba i vyroste nějaká pícha taková, nebo sebevědomí hodně. A ty to neřešíš, viď? No, tak mě jediný, co tak mi tam občas chodí, že se velmi snadno, ale
jak je toho tolik, tak člověk se tím může snadno přehltit. Protože těch nabídek a pobídek a návštěv a mecheche koncertů, natáčení je to tak moc, že vlastně by se tím člověk mohl snadno nechat přehltit, ale jsme u toho vercajku zase, vracíme se zpátky. To slovo se ti fakt nějak moc líbí. Jo, vercajk, tak cajk, cajk, že to je vlastně cajk. Mm-hmm. To je z němčiny, že jo? No. To je nástroj na práci. Yes. Mm-hmm. Cítím, že to je v cajku. Když prostě jenom si hlídám to, aby se příliš mnoho těch radostných povinností nedostalo příliš blízko sebe. Mm-hmm. Chápeš? Ne. Aby ti to ty radostní povinnosti, které mám, ano. Aby se nedostaly příliš blízko sebe. Aby byl čas na ticho, na odpočívání. Jo, takhle. Na koukání do nebe, na procházce, na koupání se v lese, na koupání se v moři, v říčce, prostě na objímání stromů. Takže máš čas, tak si třeba dovolíš i odmítnout. No. Nebo nereagovat na nějakou nabídku, když se ti to nehodí a chceš zrovna se koupat v moři. Třeba. Jo. A mně přijde, že ty věci tak nějak chodí tak, jak mají. Ty se prostě necháš proudit. Že vlastně ani jako některé věci fakt ani nemusím odmítat. Že, jako, že sami vymizej. I takhle občas se mi to děje. Ale někdy musím říct ne, že jako na to nemám kapacitu, že už to nejde. No. A někdy třeba cítím, že u některá věc se třeba potkává jako v časovém horizontu stejně, tak fakt jako ladím, kudy jít, kterou z nich si vybrat. No. Si myslím, že tohle je taky důležitý a že to asi nevymizí, že furt tou pozorností to můžeme ovlivňovat. A velmi mě uklidňuje ten pocit, nebo taková důvěra v ten vesmír, že všechny ty věci dojdou tam, kam mají. Ty energie. Že prostě, když třeba udělám nějakou, dejme tomu, píseň, tak ji nepotřebuju prostě propagovat, aby jako ji lidi slyšeli. To už mi dává smysl. Jako lítat prostě s letadýlkem a mít tam nápis prostě té písně na celou Českou republikou vůbec. Cítím, že ať už každý člověk udělá cokoliv, takže ono to doputuje tam, kam má v tom dlouhodobém horizontu. Že na to máme věčnost. Mm-hmm. Že někdy to je prostě na měsíc a teď to jako uslyšíte nějaký jako penzum lidí, který to má slyšet a někdy se třeba pak stane, že za 20 let třeba najednou si řeknou, tyjo, tahle ta píseň, pojďme ji všichni poslouchat. Tohle to prostě koresponduje se současným kolektivním vědomí. Hurá! Čili, jak se říká, s pokorou dál dojdeš? No. Pokoru vnímám jako vědomí celku. Mm-hmm. Vědomí celku, to je to ubuntu. Prostě já tak děkuju vlastně všem těm lidem, kteří jsou okolo mě, že můžu být součástí. A to je jediný. Já se vůbec necítím jako nahoře, dole, nic. Prostě jsme všichni spolu nějakým kruhu, nevím, nebo spirále, já nevím, co to přesně je, ale že jsme tu pro sebe. Víme, že když někdo jako něco bude potřebovat s něčím pomoct, nebo něco potřebovat, tak se prostě ta energie od někud přijde a třeba to jako vyživí. No. Hmm. Čili vztahy jsou pro tebe nejvíc. Úplně. Když by to takhle každý měl nastavený, tak by tady byl ráj na zemi. Že by měl na první místě vztahy a potom cokoliv jiného. Hmm. Přátelství, rodinu. Rodinu. Miluješ svoji rodinu? Miluji svoji rodinu. Plně, ano. Vlastně ty zpíváš se sestrou, viď? Jo. To je... A ona tě má tak ráda a ty jí, viď? Nebo se to tak vidět? To by ti jeden mohl závidět. A vlastně je to o tom, jak moc ti záleží na vztazích a jak pěstuješ ty vztahy. Je to jako... Že to je nejdůležitější. Jo, no. Prostě já to mám taky tak. Vztahy jsou nejdůležitější. A nejvíc je láska. A to je jedno, jestli to je k sestře, nebo k rodičům, nebo přátelům. Já jsem ti dojela. To mě těší. Mě taky těší. A divák. No. Fakt je to nejvíc.
Co já ti tady budu říkat? Ty to máš co já ti tady budu říkat? Teď nevím, co se tě zeptat. My jsme jako vlastně dosáhli nějakého vrcholu hovoru. Jo, no. My jsme zjistili, že vlastně láska je nejvíc, vztahy jsou nejvíc a nejvíc je, když to člověk žije. Protože proto jsme tady. Proto vůbec žijeme. Abychom se měli rádi, abychom si pomáhali navzájem. Je nějaká vyšší meta? Než si navzájem pomáhat a prostě tvořit nějaké společenství, spolupracovat. To je to? Viď? Proto jsi vlastně šťastný člověk, protože ty to žiješ. Přirozeně. Sám sebou si. Že to máš takhle nastavený. Máš otevřený srdce. To ne každý má. Dal bys lidem na to nějaký recept? A vlastně tady to jsem třeba teďka probíral různě s lidma, jak každý svým způsobem, jak kráčíme tou cestou, tak vycházíme z nějakého prostředí. A každý jsme tu, aby jsme objevovali v tom příběhu duše, nejenom pro sebe, ale i pro ostatní určitý kapitoly, nějaký barvy. Furt se vzájemně všichni dobarvujeme a obohacujeme se. Někdy je to jedno slovo, někdy je to celý rozhovor, někdy je to 150 písní, někdy je to jenom pohled na ulici. Mně přijde fakt jenom to, co jsme tady říkali, že hýčkat si tu obyčejnost. To lidství. Protože taky vycházím z prostředí, kdy ty věci prostě někde nefungovaly a já jsem nebyl viděný stoprocentně. Já jsem nebyl viděný v té celé škále, v té bohatosti. Takže proto se některé věci u mě akcelerovaly a jsou rychlejší. Nebo rychlejší, co to vlastně znamená, to je jako možná zbytečný termín, ale že jsem tady a teď v těch že jsou prostě, já vlastně ani proto nemám slova, jenom vycházím z nějakého prostředí, kde ty věci nebyly tak, jak jsou teď, že jsem si pro ně musel dojít jakoby sám, já a to nevysvětlitelno, ta ruka neviditelného, se kterou tady všichni kráčíme a nějak se pohybujeme. A myslím si, že každý má tohleto svoje téma. A že to říkám z hluboké lásky vůči svým rodičům a soucitu s nimi, protože je miluju a děkuji jim za ten život. A děkuji jim úplně z podstaty za to, že jsem tam, kde jsem, tady a teď. Jenom všem přeju tu sílu prostě kráčet ze svého středu. A hýčkat si tady tu unikátní vibraci, to, kým nemůžeme nebejt, to, proč jsme sem přišli, a prostě víc a více s ní spojovat, udržovat si svoji spirituální energii, svoji fyzickou energii, prostě udržovat dobrý myšlenky, krmit se dobrým jídlem, prostě tančit, zpívat, pracovat, být poctivý v těch věcech. A neutíkat před těma bolestma, tak je spíš milovat. Prostě milovat je. Ne, tam není spíš, to je, věřím, že to je absolutní. Prostě milovat ty strachy, všechno, co se děje, všechny ty myšlenky, které nás odvádějí od toho příběhu, tak je taky přijmout. Přijmout. To je docela umění milovat oba světy. Jak ty temný, tak ty světlý. A to může jenom ten, kdo si tím prošel, pochopil, poznal a přijal. A nemyslím jenom světý strachu, ale vůbec ty temný světy. No to nemá každý.
Chtěla jsem říct vercejk, ale software. Zkušenosti. No, tak ale asi mám takový pocit, takový tušák, tušení, že k tomu každý vlastně chtě nechtě dojde. Víte, ale nikdo tomu... No. No. Hele, přemýšlel jsi někdy nad tím, nejenom teda teď jsi na zemi, ale odkud vlastně pocházíš, odkud je tvoje duše, odkud jsi, kde jsi se zrodil, někde ve vesmíru. Myslím, že mi to asi bude vyjeveno, že cítím, že se tomu blížím. A zatím mi nedává, jsme se zatím ještě zabývat, možná ještě tam nejsem, bych to řešil. Nedávno mi říkal kamarád takový koncept, že jsme vlastně... že já miluju ty hry s tou imaginací, které probouzejí ty nový příběhy o zrození světa. Protože mě to uvádí v to, že najednou si fakt můžu hrát. A že ty věci, které vypadají, že jsou tak, jak jsou, že tady je prostě nějaká Darwinova teorie, že jsme zešli z moře a tak to šlo, že najednou, ne že by to bylo zpochybněné, já to nepotřebuji zpochybňovat, ale dává mi smysl si jako umělec hrát s tím, že třeba to, tento stvoření toho světa bylo namalované jinak. A kamarád mi ukázal, včera mi řekl o takovém konceptu, že fakt jsme, proč se děje tady ta Darwinova teorie, proč tady vlastně ty stovky tisíc let, my se tady vyvíjíme od toho nejmenšího půlce, ty nejmenší spermie, planktonu, prostě až takovýmhle jako komplikovanějším prostě tvorům, jako jsme my lidi a tak dále. Takže to pochází prostě z nějaký síly, z vesmíru, z nějaký entity, která prostě sem nějak se dostala na tu zemi a ten vývoj, proč se ty věci dějou tak, jak se dějou v tom vývoji, ta evoluce, je kvůli tomu, aby se adaptovali na tu zemi. Tady. Mm-hmm. Všechny to, ty žábry a teda naučit se chodit. Teda, ty prostě ty 100 000 let, který vlastně ve smírný perspektivě můžou být jenom žik, můžou být jenom můj, je to prostě jenom takový pšouk, malinkatý, ten časový horizont. Jasně. No, tak se dějou proto, aby jsme se adaptovali na tu zemi. Takže tak jako začínám se tak jako porozlížet, no. To už asi po nějaký stý, že jo? Se tady měl hodně inkarnací, tak už postí se tady porozlíží. No, že na čase. A nebo je na čase to tady možná už ukončit? Jakože třeba poslední inkarnace? Nevíš, vej. To necítím. No bo, cítím, tady že... rád? No, jo. Mě to cítím. Na tebe vidět, že jsi tady rád. To jsou i ty lidi okolo a celá tam... Chápeš lidi, co tady nejsou rádi? Chápeš lidi, co odsaď odchází, třeba si vezmou život, nebo jsou tady nešťastní a nechtějí tady být? Chápu. Zrovna v té spirituální branži jich je hodně, že to tady nemají rádi, že se nesmířili s tím, že to tady je hodně krutosti, hodně násilí, hodně válek. Chápeš je? Jo. Rozumíš jim? Proč třeba tady nikdo není rád? Tak rozumím to asi. Tady třeba nikdo nenávidí. Jsou to lidi, kteří to tady nenávidí. Proč myslíš, že to tak je, Alžbětko? Proč? No. Myslím, že to tak je? Proč někteří lidi tady nejsou rádi? No. Protože to nepřijali. Že to nepřijali to, že to tady je jiný než u nich doma. Že no a kam třeba... jdou teda, když se zabijou? A buď se vrátí k sobě domů a musí znova absolvovat inkarnaci, než pochopí, že... že vlastně to tady mají přijmout. A nebo jsou v nějakém meziprostoru a čekají na opětnou inkarnaci. A každopádně nejsou za to nějak brutálně trestáni, jak někteří prostě prohlašujou. Někteří spirituální lidi, že prostě za to ta duše je extrémně trestaná, vůbec ne. Proč by měli být za to trestaný? No, že prostě představ si, jako, že máš dítě a to dítě prečí bolesti, že to tady prostě nezvládá, že třeba většinou se lidi vezmou život, protože opustila láska, že jo. To znamená, že přišli o vztah. Tak proč by měli za to být trestaný? Když sami už se sebe jednou potrestali, tak se většinou spíš vracejí a znova a pojď to zkusit, ať to zvládneš, uvidíš, že to přijmeš a až se začneš mít rád, prostě, že to tady přijmeš. Je to ta odpověď správná? Ty jsi mě zeptal, já se ptala tebe a teď ti odpovídám. Já tak rád poslouchám. Možná. No jo, já se tím stejně. Já to i v životě se to potvrdilo tolikrát. Jsem viděl sebevraha teďka nedávno. Myslím, že tady možná jsem to minule říkal, nevím. Viděl jsem sebevraha ve Zlíně.
na vlastní oči, nebo jsem u toho. A zrovna jsem poslouchal písničku, třeba to je taková malinkatá synchronicita, jsem poslouchal písničku od Stinga. Ano. Která byla přesně o tomhle, že pokud si to nespracuješ tady, tak si to dáš v další inkarnaci. A ano. Zrovna spadnul ten týpek. Tak jsem říkal, no zajímavý. A pak si dělal dalších několik synchronicit, který to vlastně jenom tak jako dobarvili. A já vůbec o tom nepochybuju, to, co jsi řekla. Ne, a chápeš, že proč to tady nepřijímají? Proč nechtí tady žít? Proč si na to tady nezvykli? No, proto, aby si na to zvykli v další inkarnaci. Víš, kam mířím? No, nevím. Ty jsi relativně hodně citlivý člověk. Mm-hmm. A jak se vyrovnáváš s tím, že když třeba vidíš, že někdo někoho týrá, nebo že tamhle zabíjejí lidi, nebo zvířata, který milujeme, jak se s tím vyrovnáváš, když prostě ta citlivost tam v tobě je a teď to cítíš, tu bolest, to utrpení a přesto si tady rád, jak se s tím vyrovnáváš? Třeba právě ty lidi se s tím neumí vyrovnat. Jo. Pro mě v tom je největším pomocníkem buddhismus. Moje každodenní praxe, nebo každonádechová praxe, i výdechová, i ta pauza mezi tím. Protože já to cítím. Já to cítím, to, co se děje. A jediný, co ale pro mě má smysl, je nenechat se tím vzít ten dobrý pocit. Ten tanec toho života. Nenechat se tím vzít ten pocit spojení s těma blízkýma. S lidma okolo. O tom mimochodem ta písnička Neporučíš větru. Ale prostě nenechat se zúzkostlivit tím, co se děje prostě v Amazonii nebo na Ukrajině, v Rusku, v Americe, prostě v Iráku, v Palestíně, v Izraeli. Nenechat si vzít to spojení s tím vnitřním dialogem s Bohem, tím spojením, který prostě otvírá tady ty možnosti, protože pak v ten moment člověk je zatemněný prostě strachama a jako vede to k dalším strachům. Když se člověk zabývá strachama, tak jasně, že přijdou další a tak dále. Takže no, nenechat se tím zúzkoslivit. To cítím, že je ta pro mě taková uzemňovací metoda. No, to dělám prostě v pokaždý, když cítím nějakou takovou, která se děje, ale zároveň proaktivně otvírat to světlo, kudy to jde v té nejhlubší poctivosti. Mm-hmm. Že v ten moment, kdy člověk není v těch strašcích a tak dále, tak stojí tam, kde to cítím, že to doopravdy může pomoct. Můžeme pomoct každý člověk jednotlivě. Někdo prostě opečovává koně, někdo kope výkopy, a někdo lítá letadlem. Někdo zpívá lidem. Někdo zpívá lidem. Někdo dělá rozhovory, někdo je točí, někdo produkuje. A tím, když to dělá, tak jenom vytváří prostě další sílu, která pak třeba za nějaký dlouhodobý horizontu prostě tam na tom místě to jenom podpoří a ty věci do sebe zaklapnou. A myslím si, že to tady všichni to cítíme v srdci. Krásnější svět je možný. Srdce to ví. Myslím, že to tam cítím, že to všichni víme tady někde. No. Takže si nenecháš vzít ten svůj vnitřní svět, ten svůj radostný vnitřní svět, krásný. Jo, jo. Tak se tam odžívají ty dušičky, no. Se potřebují odžívat. A bereš to i jako jakože jejich osud? No. No. A i pak je nějaký kolektivní a tak, no, nevím. Co ty myslíš? Ty otázky, já cítím, že tam máš jako hodně už prorostlý, že jsi tam už mnohokrát byla, tak co o tom ty soudíš? Jak to myslíš, kde jsem byla? No ne, jako mě zajímá, no jakože už jsi tam byla v tom, že jsi nad tím už několikrát to tím procházela. Mm-hmm. No. Určitě. Ono je totiž důležitý, máš tady osobní vědomí a kolektivní vědomí, že jo? Mm-hmm. Máš kolektivní nadvědomí a teď to dokázat jako skloubit v tom, si uvědomit, že teda lidi mají svoji karmu, díky té situaci si to odpracují, ale současně vnímáš to utrpení, které je v tom kolektivu
A teď jako, jak to správně jako vyvážit i v sobě, přijmout ten fakt, že tady na zemi prostě to tak je, že tady je ráj i peklo, a aby ti to nestrhlo, ale zase, když můžeš, tak pomoct. Třeba už jenom tím, že tam pošleš lásku, nebo že prostě vytvoříš svůj prostor s tou svou hezkou energií. A taky každý tady máme jiný poslání. Každý to máme jinak nastavený. Každý jsme, máme jinou zkušenost z minulosti. Viď? No. Ale já jsem právě chtěla tím povídáním s tebou podpořit ty, co, kteří tady nejsou šťastní, aby si uvědomili, že to lze. A že k tomu stačí velmi málo. Mít otevřít si srdce a být sám sebou. A přes, i přes někteří jako se tu citlivost sobě zabíjí, aby nebyli tak citliví, aby to nevnímali. Já jsem třeba teď nedávno se bavila s jednou paní z Ukrajiny a ta to velmi špatně nesla. Vlastně denně brečí a je na antidepresivech, co se tam u nich děje. A tak jsem se jí snažila vysvětlit, že ona tomu některak nepomůže, když se tím trápí. Ale že samozřejmě, že to člověk, že to člověku není jedno, ale když ona bude šťastná, pomůže té situaci daleko víc. A ta paní mě vůbec nechápala. Nějaký v tom utrpení bylo dobře? No právě. Té sebedestrukci. Ona je to definuje. V ten moment mají pocit, že jsou tím utrpením. Ale to je třeba to taky plný duše, aby si tím prošla. Nějakou kolektivní vinou, viď? Vina. Prostě. Jak ty se díváš na vinu? Zažil jsi někdy pocity viny? Ani nevím. Jako jo, asi jo, ale vlastně ne, nevím. Já nevím, asi ne, spíš ne. Já si myslím, že tady je jádro toho problému. Že kdo nemá v sobě vinu, pocity viny, tak ani nezažívá takovýhle depresivní stavy nad kolektivní situací. Víš, že prostě ty radosti máš daleko blíž bez té viny. Jo, no. Jo, jo, asi tak chápu. To je široký téma tohleto. Přeju všem těm lidem, kteří tady to prožívají, ať si to neodžívají prostě za ty prostě páprdy, který tam za peníze, nekonečný peníze prostě zbrojního průmyslu. Prostě kdyby zbrojní průmysl všechny peníze prostě vzal, rozstavil to, udělal z toho něco, třeba pro děti z těch tanků nějaký prolejzačky. To by bylo po celý planetě prolejzaček. Jo, a prostě ty peníze by takhle vzal, tak by tady... A tady to všechno by tady bylo by tady dost, bylo by tady to dost všude, jo, pro všechny, bože můj. Afrika by se zvedla, chudá Asie by se zvedla, to by byla nádhera. A to je to, no, jsme u toho. Děkuji. Za co? Za všechno. Ráda se stalo, nápodobně, my děkujeme tobě. Děkuji za melon, za vodu, za náramek. A my děkujeme tobě za milý popovídání. A nemohl bys nám zaspívat? Třeba tu písničku, jak jsi složil pro Ukrajinu? To bych mohl. Nebo nějakou, kterou ty máš rád? Že většinou to hraju s kytarou, ale zkusím to bez ní. Dobře. A my si představíme. Kluk v policejním šatu zatýká dámu, která tam byla. Přeživší Leningradu zatýká dámu, co je mu do pasu. A časy se mění, slyším zpívající děti z podzemí. Neporučíš větru, tyhle slunečnice mají silný kořeny. Neporučíš větru,
Zapomněli, že jsme spojení, neporučíš větru, tyhle slunečnice mají silný kořeny. Neporučíš větru, zapomněli. Tak dále. Na ženy. Zapomněli na ženy. To je přesný. Zapomněli na ženy taky. To cítím, jak se furt mluví o těch jako chlapech, co tam válčej, co zabíjí. Tak to tam jde. Tam... No, protože ženy jsou matky a ty by životně nezabíjeli. Protože v každém vidějí své dítě. Právě. No, tak věříme tomu, že ta doba bude pokračovat v tom nejlepším svém smyslu směrem k nějaký podpoře a k potkání. A potkání a k úctě k ženám, k ženskému principu. Těšíme se na příště.